prvním kroku si vytvořím nový projekt, do kterého načtu buď to video nebo snímky, které chci analyzovat. V tomhle případě si načtu tři fotografie zájmové osoby. Načtu adresář s fotografiemi a teď nyní spustím preprocessing obrázků, kdy úkolem je analyzovat všechny tváře, které se na obrázku vytvoří. Tak v tuhle chvíli proběhla analýza snímků. Zde vpravo vidíte detekované tváře ve snímcích, tak se může ještě znovu prolistovat, v jakém snímku jaká tvář se nalezla. V záložce Person Database mám načtenou databázi s osobami, kterým porovnávám, a v záložce Matching with Database proběhne samotné porovnání databáze. Pustím Start Matching. V tuhle chvíli jsem srovnal dotazovací snímky se snímkami databázy. Vidíte, že v levém okně je tvář ze snímku, který jsem chtěl vyhodnotit, v pravém okně je tvář z databáze, to znamená snímek, na základě který neznámá osoba byla identifikovaná. V dalším snímku stejný výsledek. Zde opět to samé. Kdyby si nebyli jisté, jestli opravdu se jedná o dostatečnou osobu, můžu použít metadata z databáze a podrobně analyzovat, zda je možné, že se jedná o totožnou osobu nebo o někoho jiného.